Ve světě sportu jsou okamžiky, které definují naši sílu, odhodlání a neúnavnou touhu být nejlepší verzí sebe sama. Překonávat své vlastní limity. Být lepší než včera. Sport to nejsou jen výhry a prohry. Je to životní styl. Radost i bolest. Vytrvalost. Houževnatost. A nekonečné úsilí dosáhnout vrcholu. Rosteme a vyvíjíme se společně s vámi již 30 let.